Nazdar lidi, Jarka Broky. Máte rádi Bůček? A máte rádi speciality z něj vyrobené? Já jsem si koupila pěkný kousek, aby mě vyšel na 3 díly. Přímo na Bůčkovou trilogii. A teď vám ukážu, co z něj dokážu vyrobit. Pojďme na to! Já jsem si dala vařit vodu, ale jelikož se ještě nevaří, v prvním díle ji nepoužiju. Použiju ji až těch dalších. V prvém díle Bůčkové trilogie si uděláme bůčkové zlimánky s bramborovou nádivkou. A jak se to celé připravuje? Mrkněte se! Vždy je důležité si přichystat dobrý kousek masa, aby nám šli nakrájet takovéhle tenké filátka. A také ostrý nůž, aby jsme se neřízli. Jo, takže krájíme. Tak, a když je máme všechny nakrájené, tak je dáme stranou, protože musíme teď připravit nádivku. Sůl, peř, paprika, bobkový list, nové koření, vajíčko, toustový chléb, strouhanka, brambory, čerstvá bazalka, česnek. To je vše, co budeme potřebovat na přípravu nádivky. Brambory kňuchadlem pěkně rozkňoucháme. Pořádně. Do rozkňuchaných brambor dáme vajíčko. Nakrájený na kostičky toustový chléb. Přidáme čerstvě nasekanou bazalku. Nastrouháme česnek, můžeme samozřejmě i nakrájet. Já teda česnek strouhám, protože pro mě je to lepší. Osolíme, okořeníme, opaprikujeme, opepříme. Tak, aby to mělo dobrý šmak. A říz. A můžeme začít tvarovat těsto. Pěkně to prostě musíme těma rukama prostě propracovávat, tak. Aby se nám to nelepilo, přidáme strouhanku a pracujeme dál. Přestane se nám to lepit a vytvoříme takovouhle krásnou koulařinu. A nyní budeme skládat filátka. Všimněte si, že překládám jako ty kraje přes sebe, ano, aby to vázalo. Pěkně to uhladíme. Potom vezmeme polovinu nádivky a uděláme z ní takovej jakoby placek. Ten položíme na filátka a prstama budeme pěkně roztahovat tak, aby jsme získali co největší plochu na mase. Ano, tak pěkně. A já tam dávám ještě pro zjemnění chuti kysaný zelí. Má to lepší chuť, mám to vyzkoušené. A začneme rolovat. Pomalinku, ono to vypadá teď jako roláda, že? Ono to vlastně je roláda, akorát, že když se to potom nakrájí, tak jsou z toho zelimánky. To jsem zase vymyslela věc, co? Když máme zelimánek srolovaný, tak vezmeme zaříznutou špejli anebo párátko a zasichrujeme, aby se nám to při pečení nerozjelo. Jo? Na dvou, na třech místech, můžeme taky po okrajích. Uvidíme. To, že tam prokukuje ta nádivka, to vůbec nevadí. Jo, to se při pečení se to zatáhne. Tak, teď přidáme bobkový list. Pár kuliček nového koření. Osolíme. Řádně osolíme. Opepříme. Opaprikujeme, aby to mělo dobrý šmak a říz. A zalejeme zhruba 2 decovkou studené vody. Vezmeme druhou půlku nádivky a uděláme z ní takovéhle bochánky a ty přidáme do pekáčku. Celé to potom zakrajeme alobalem a pečeme víc jak hodinu na 180 stupňů. Poté to odkrajeme a kontrolujeme a stále podléváme, aby jsme měli dobrou šťávičku. Tak, a můžeme servírovat. Pěkně skysaným zelím, dobře omaštěné. No k tomu pivec, jak jinak. Bůčkové zelimánky s bramborovou nádivkou můžeme podávat jak v teplém, tak i ve studeném stavu. Věřím, že si můj recept vyzkoušíte a pokud se vám líbil, sdílejte na svých facebookových zdech anebo jiných profilech. A nebo
zašlete svým přátelům, ať si také bučkové zelimánky s bramborovou nádivkou připraví. Jarka Broky. A těšte se na druhý díl.